Vedení města Sokolova se podařilo vyjednat výměnu pozemků s Karlovarským krajem. Sokolovská nemocnice se díky tomu zřejmě dočká parkovacího domu. Problém s parkovacím domem Sokolovské nemocnice možná dostane konečně řešení. Město Sokolov totiž vyjednalo výměnu pozemků s Karlovarským krajem a získalo tak pozemek pro parkovací dům. O dalších krocích bude jednat se Sokolovskou uhelnou. Karlovarský kraj na oplátku získal pozemky u integrované střední školy a Sokolovského gymnázia. Zastupitelstvo schválilo darovací smlouvy ve prospěch Karlovarského kraje, taktéž převzetí daru od Karlovarského kraje. Týká se to pozemku pod budoucím parkovacím domem v areálu nemocnice a pozemku vedle gymnázia. Nabídkou ze strany Sokolova Karlovarský kraj získal pozemky v areálu gymnázia Sokolov a v areálu integrované střední školy technické a ekonomické. My máme danou vyhlášku schválenou zastupitelstvem, takže pokud se dohodneme na prodeji, bude to za tuto cenu. Na druhou stranu my budeme se spíš snažit tyto pozemky směnit, protože i my máme zájem z hlediska našich rozvojových plánů o některé pozemky Sokolovské uhelné. Pro město Sokolov výměna pozemků přinese značné výhody. Pokud půjde vše podle plánu, bude moct vyřešit problémy s dopravou i kanalizací zhruba na třech místech. Chceme vybudovat vodovod a kanalizaci směrem na Hruškovou, kde jdeme přes pozemky Sokolovské uhelné. Potřebujeme vyřešit některé dopravní záležitosti, kde zase bychom potřebovali pozemky Sokolovské uhelné. Takže odbor rozvoje města v tuto chvíli má úkol připravit tyto pozemky. Je možné, že jich bude nakonec víc než cena pozemku pod parkovacím domem, takže Sokolov bude muset se nějakým způsobem dále domlouvat. Pokud se město se Sokolovskou uhelnou domluví, vyroste u nemocnice konečně parkovací dům. Ten by vyřešil dlouhodobý problém s dopravou přímo v areálu nemocnice.